Nový klient? Prokop Král? Matěj Hádek? Ten člověk je zločinec. Byl 15 let mimo. Tereza Hofová? A vy jste kdo? Rudolf Černý, právní kancelář Černý, Braunová a spol. Miroslav Donutil? Víš, co vidím v Královi? Ne, nevím, Rudolfe. Je jako pitbull, který, když už se do něčeho zakousne, jen tak nepustí. Myslím, že vás připravím o poslední iluze o světě, do kterého jste se vrátil. Máte cit pro detail. Něco takovýho. Jestli je nevinný, potřebujeme to dokázat. A potřebujeme to dokázat teď. Mluvit budu já. Prokop bude mlčet. Nový český detektivní seriál. Už asi vím, jak to bylo. Dáma a král. Na Nově.